Dobrý den, v románu Pro pokročilé hrajete majitelku penzionu. Jak se vám hrála a jak se natáčelo v zimním počasí? Myslím, že na počasí úplně nezáleží natáčení. Natáčení to bylo fajn, protože to bylo s mým dlouholetým tady vlastně kámošem, s Markem Vašutem. A tak když víte, že máte spolehlivýho partnera, tak to je takový příjemnější. Mm-hmm. Mluvím o tobě, že jsi spolehlivý partner. To je korektní. To je korektní slovo. A vlastně spolehlivý filmový partner, životní, to už je horší samozřejmě. Dobře, tak já jsem předtím říkala, že jsme kámoši. Ano, Marek nám do toho vešel jako vždycky všude, tak aspoň to máte autentický, takhle to s náma je. Takže jsme byli kámoši. Takže jsme byli, už nejsme. Legrace samozřejmě. A v ukázce jsme viděli, že jste si i trošičku zatancovala, jestli jsem dobře viděla. Radil manžel, nebo? Ve scénáři je jeden takový... Je jedno takové rande, které je i taneční, takže... A manžel neradil, prosím, supervizor a náš taneční mistr byl Tomáš Slavíček, skvělý to, několikanásobný mistr ve stepu. A jak dlouho probíhalo natáčení, protože přece jenom s dvěma dětma hlídal, měla jste hlídání? Vůbec už netuším, už je to dlouho a víte co, natáčení takového filmu znamená i pro hlavního herce třeba dohromady 10 dní, takže ono se to vždycky dá nějak skloubit určitě s tou rodinou, což není jako nějak časově náročný. Moc se omlouvám. Když tak jenom, kdybyste měla v krátkosti pozvat diváky do kina, vlastně na co půjdou? Určitě nečekejte nic, kde budete muset přemýšlet, je to naopak odlehčení a taková román pro pokročilé. No. Doufám, že to bude jako milá zábava pro diváky. Tak vám moc děkuju.